Takže zdarec lidí, já jsem Endrakta a vítám vás u dalšího dílu Let's Playu z Narkboxu. Co tak v dnešním díle budu chtít, pokud se mi to samozřejmě podaří, udělat to query. To si musíme vycraftit takový casingy. Já jsem se díval na nějaké věci, takže co asi nebylo. A musíme vycraftit tyhle ty casingy. Čili pokračujeme v minulém díle. Takže tyhle ty casingy Advanced Circuit. A hlavně budeme potřebovat Steel Agnoty. A na Steel Agnoty potřebujeme Blast Furnace. A tu si teďka vycraftíme. Takže do kompresoru musím dát 4 netherracky. Tak, ale já si tam dám overclocky. Já jsem si recykloval pár věcí, takže je mám zase tady. Tak. Jo, vlastně tam se potřebuje, no, na jeden netherbrick je potřeba 4. Tak. Takže mám 4 netherbrick a teďka to jdu vycraftit, takže tady mám nachystané cedulky. Tady takhle, tuším, takhle. Tohle to je sousen, to taky získáte v nedru. Magma cream, ne magma crucible, magma cream. Ten dáte do prostřed a to mám, tuším, že naopak. Tak, Blast Furnace Brick. Soul Sand, Nether Brick. Soul Sand do rožku, Nether Brick. Sem. Ježíš, to je Cracky Sand. Soul Sand je tu. Tak. Jo, počkat, my máme 104, ty Blast Furnace. Dobrý. Tím pro mě líp. Tak, já si je dám provizorně sem. Tak. Jak se v tom zarábí? Takže já budu potřebovat styl ingot. Tak a to je Blast Furnace. Jo, Blast Furnace, ale tohleto Smelting. Takže tohleto asi nebude ono. A nechce to ještě nějak překraftit. Tak jo, já jsem zpátky a budeme pokračovat vlastně v tom, kde jsme posledně skončili. A teďka, já jsem teda byl v nedru, protože jsem zjistil ještě, že nějaké okolnosti ohledně té Blast Furnace, že to je trošku jinak. Takže budeme potřebovat těchto Blast Furnace bricků celkem 34, co jsem takhle počítal. Takže jich musím ještě pár přikraftit, takže tak, Soul Sand. Tady jsem si udělal nedrobriky, takže 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak a mám jich 36. A já to zatím budu, kde bych se to mohl udělat, já to udělám dole, zatím tam v prostoru.
a pak bych si to přenesl někam do nějaké místnosti. Takže staví se to takhle, já jsem to teda viděl na jedném videu, co na jedném anglickém let's playu jsem se tak jenom podíval. Staví se to takhle, tak jak ty castingy vlastně, co jsem taky odkoukal asi od tenty člověka. Tak a musí se to vlastně takhle tak nastavit, jak kdyby takovej kvádr velký a uprostřed, jak kdyby jsou takovýhle dvě mezery. Takže takhle. Tak. A už nám tady vznikla vlastně Blast Furnace, taková obrovská ludra. A my, jenom když na to klikneme, tak tam můžeme dávat Iron Agnoty, samozřejmě i s palivem. A v té fázi nám budou vlastně vznikat Steel Agnoty a ty budeme potřebovat na ty lepší castingy, takže. Asi jdu tady pro Iron. A zase se to buguje. Takže takhle vás taky si vezmu zatím. Tak a ještě budu potřebovat. Mám tady tin, mám tady tin. To už jsem si předchystal. Tady ale to ještě nebude potřeba zatím. Ještě času jakože dost. Tak. Dělám sely. Tady hezky do toho. Tak. Už se nám to plní hezky. Tady vidíte, že tady když to takhle tak musím kliknout na to jinak nebo s shiftem. A vlastně už se nám to takhle tak plní. Celkem do toho tanku se vleze 864 kyblů. Takže to je v pohodě. Tak. Tak se můžu dát jako do paliva. Aha, ono to nežere celý. Sakra. No tak tam budeme muset do uhlí. Jo, už jsem si rozvrhával trošku tady ty čestky, co kde bude. Tak a uhlí mám vlastně tady. Tady, tak. Cool. Už jsem si rozvrhával, kde co asi bude. A v nejbližší době už bychom se vrhli na třídičku. Tak, coal. Aha, do toho nejde dávat ani coal, no tak co do toho jde dávat? Ježiš, já jsem... Co to já jsem udělal? Kde jsou? Aha, mám asi plný inventář, no tak mi se to givlo někam jinam. Pokud to ještě někdy objevím, tak to vrátím. No já jsem totiž ještě byl v testovacím světě ověřit, jestli ta furnace funguje. Takže tam jsem potřeboval giving mod a zapomněl jsem na to. Takže, steel, ingot, blast furnace, coal, coke, charcoal. Aha, charcoal nebo coal, coke. Takže budeme si vycraftit pár charcoalů, jestli teda mám na to suroviny. A potom bychom si ještě mohli někdy v budoucnu dělat forestry farmu, nebo v budoucnu co nejdřív vlastně. Abych už se nemusel starat o dřevo, o obilniny a o takové blbosti, o co bych se normálně staral, tak a kde máme. Aha, už jsem to asi všechno takhle. No, nevadí. Takže ještě se trošku zdržíme, vyrobím si tohleto. Takže Refined Iron, Electron Circuit a baterka. Takže Refined Irony si pár udělám mám, ale to nestačí. Stačí. Tak, Circuit. Copper. Tak. Tak si to obalíme. To položil špatně, tak refinet, takhle tak redstone, tak ještě baterii,
Nemáme káblík. Nemáme. No, máme někde, ale nevím kde. Tady káblík je prostřed redstone, to si ještě pamatuju. A dokola tin a máme baterku. Sem dám baterku, semka circuit a sem refined iron. Tak. Máme chainsaf a to vlastně slouží, to je jak kdyby druhá věcička nebo druhý nástroj od drillu. A slouží to vlastně k tomu, že no, funguje to jako sekera, funguje to i jako meč vlastně. A funguje to jako takovýhle pár nástrojů. Já si ještě nevím, já si nespomenu. Funguje to i jako nůžky. A já si jdu teďka pro pár dřeva. S tím jetpackem to bude legrácké. A funguje to jako nůžky, vlastně i na ovce to vlastně funguje. Když to vidíte, že mám prostě listí. Ale takhle tak je to rychlý, takže už nebudu potřebovat sekery. Takhle. Teď z tomto torči vyhodíme zase achievement. No. Tak tady ten třeba. Co mě zhodilo? Ještě jeden. Tak dobrý. Prozatím dobrý. Tak teďka z toho budu dělat charcoal. Když to zase budu čekat, než se nahřeje. Už to trošku jede. Ta induction furt dneska, no, nevím, jestli si ji tady nechám, protože je to docela věc, kterou se zdržujeme ve hře. Tak už se to roztápí a tam půjdeme dělat teda ty styl a já se mrknu. Tak, na casing, reinforced machine casing budeme craftit a budeme potřebovat advanced machine block, advanced circuit, advanced circuit. Tak jo, jsou zpátky a jdeme teda pokračovat, takže tady už jsem si udělal refined irony a tady mám ty charcoaly, takže jdeme aktivovat tu Blast Furnace. Tak. Hezký charcoal. A ty irony, napočítal jsem si, že budu potřebovat 54. Jak dlouho se to bude vypíkat. Těch charcoalů bude nutno přidat. Takže já ještě si za chvíli skočím pro charcoaly. Ale teďka ještě půjdu vykraftit pár kabelů. A toto mám na jeden circuit vlastně a budu jich potřebovat 2x9 je 18. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tak. A mám to na 18 těch kabelů. Ještě si musím skočit pro izolaci. Vlastně. Tak. Izolace tady, rubber. Venku prší, to slyším. Uf, teď se mi to docela dobře laguje.
Nastavil jsem si, aby se mi tady zobrazovalo na plus 6, nebo na mém monitoru stejně FPS, tolik, kolik mám, takže. A už se mi to značně posílilo, podle mě. Takže tak. Tak. A tak. Tak, teď si vezmu ty Refined Irony, ale myslím si, že ještě bude potřeba víc přidělat. Teď mám tu Blast Furnace. Už. Tak. Sem takhle. Jo, ještě Redstone, pro ten budu muset skočit. Šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct a osmnáct. Tak. Tak jo, Electronic Circuity 18, teďka je budu muset hezky upgradenout na takový ty lepší. Nevím, jestli mi vystačí lapis. Pro ten si momentálně skočím, i pro Redstone si skočím. No, ten. Nevím, proč mě to hitlo. Tak, Redstone. Takže ze dva staky. Glowstone mám dost. A ještě lapis, ten mám jenom stak, jo. Tak to je docela smutný, že? Pokud by nám to nevyšlo, to bych musel jít ještě těžit kvůli tomu, než bych dokončil vlastně kavery. Tak, lapis. A to by mělo být. Jo, mně došly suroviny, takže se mi to zase celý zmizelo. Tak. Tak, vyjde to. Tak, jo. 18 advanced circuitů. Machine block. Čili těch budu potřebovat. Těch machine bloků 9. Kde mám ty Refined Irony tady. Tak. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Pět jenom. Jo, takže jich ještě musím pár přidělat. Pár kousků. Tak. Tady máme ten Refined Iron, ale já ještě musím vzít další. No. Šup ho sem. Tak. Se to rovnoměrně vyrobí, vypeče, vy to. A já si zajdu ještě pro další kousky dřeva. No, tady zase je 10, 9 FPS, 8 FPS. Dobrý a 12 FPS. To je docela nepříjemné. Ještě po tě na tým Technic Packu, že se to ještě víc laguje, že to je víc náročný pro CPUčka a pro ramky. To jsou dobrý stromy, jako z toho bude dost dřeva. Co to bude z toho chce. Tak, další. U nás tak zhora je to nejlepší kácet, protože tam hezky na všechno došáhnete. Toho už mám 47, na to by mělo stačit. Doufám, že už to přestane. Dobrý, už to přestalo. Ještě, že takhle nás tak bydlím v takovéhle a... FPS už stoupl, dobrý. FPS.
A vyrábějí. Tak, kdo vyrobí další mešiny? Takže 5, 6, 7, 8, 9. Tak si tady nechám. Tak a teďka budu potřebovat hodně ještě. Tak, copper. Jo, tím taky. Takže budu mít potřebovat bronz, bronz. Takže to bylo refined iron nahoru. Pod to bronz. Jak to bylo vůbec, ten Advanced Alloy? Tady nesnažím, jak se to střídá. Tak, Advanced Alloy. Bych se měl tam ignout, čili Refined, Bronze a Tin. Takže ještě hodně Tinu. A taky hodně. Hodně bronzu, no vlastně kopru. Tin. Tak, vezmu si všechno, jestli mi to teda vystačí, doufám, že jo. Vždycky, když jdu v tomto úseku, tak mi to docela laguje, jestli dáme nějaký náročný render. Tak, dobrý, toto dobrý. Tak, a zde. Jo, takže ještě musím udělat toho bronzu. Tak. Tak, 42 kousků by mělo stačit. Tak, a ještě toho tinu. Ne, toho. Tak. Máme všeho dost, takže. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý. Tak. Tohle to dám do kompresoru. Jo, do kompresoru, kde mám overclocky. Jo, v extraktoru, že by byly. A já jsem je měl u sebe. Overclocky. Kde jsem je dal safra? No. Někde tu byly. Já jsem si je někam odložil do nějaké čestky, že bych do toho tableu. Jo, tady jsou. Tak, jo, takže. Šup. Tak, už to valí. Tak, mezi tím já si ještě zajdu do té blast furnacey, tam dát to uhlí. Jo, steelning nuty už mám. Kde to je? Ten charcoal tady. Tango, vyrábějí. Tak, co ty už si, co? Tak. Teďka bude potřebovat další věc. A to je ty carbon platey, čili dva carbon platey, dva carbon meše. Čtyři tyhle ty. 8 prášků na jeden blok, čili tohle to hodím pryč. Takže raz, dva, raz, dva, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, tohle to, kde to mám? Tady. A ty meše se vlastně musí dát do kompresoru opět, aby se nám z toho staly rough carbon platey. Tak, meshing bloky mám. 9, tak.
Ale já toho budu potřebovat ještě jednou tolik. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Jo, takže coal. Mi to jasný. Tak. Do furnace nechci, aby mi to šlo. Takhle, já jsem ty motory vypnul, aby mi to nežralo zbytečně, mafesu, aby mi to tady zbytečně neblikalo. Takže, šup, šup, a torčku zase budu, ou, se mi to buguje, takže torčku zase budu potřebovat z project table. Nebo samozřejmě tyčku. Tak. Vycraftím na boutu. To mě nedráždí takovýhle malý kraftění zelený suroviny. Tak. Už to někdy frčí. A jak kdyby, ale určitě. Tak. Coal. Tak, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A budu toho ještě potřebovat trochu. Co už toho přibývá. Tak jo. 15, 17, 18. Tak. Toto už mi teda vyšlo dobře. Tam zase do kompresoru a val. Tak, ta problikávající čestka tady to mě docela štve. Takže to ještě si autor módu Iron Chest má s čím pohrát. Tak, Advanced Machine bloku 9. A tady už si to předchystám. Tady Advanced Circuity. Tak a co, jak vypadají ty styl a ignoty? Jedenáct jenom. No tak, já to budu muset pauznout a jak se vyrobí ty styl a ignoty tady, tak bych se zase ozval, tak teda chvíli budete muset vydržet, protože to by byla nuda. Tak, 9. Takže jo, já jsem zpátky a jdeme teda pokračovat. Já už jsem si tady předchystal pár věcí, tady už mám nachystané tyhle ty. Já jsem ještě měl inventář otevřený, takže. Tak, 10 FPS. To je slabý. Vůbec ani se netrefím, když mám tak málo. Tak, já si skočím tady pro ty steel ignoty, už jsem si je toto, ještě jsem byl myslím třikrát na dřevo, nebo respektive na charcoal vyrobit, kvůli tomu, tak project table, jo tady, tak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 36. Casingu, tady jsem se dělal na solární panely. Zdal, jako jak se vyrábí takový ty blbosti. Tak a teďkom, tady jsem si předchystal sklo. Teďka mám nějak větší lagy, než jsem měl minule. Jako před chvílí. Tak. Jo, ještě si budu muset předrtit. Tady změním konfiguraci. Tak, musím si předrtit trochu zlata a trochu silveru. Čili 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
A já mezi tím půjdu umístit tu furnejsku. Mám ji u sebe, dobrý. A ona přijde vlastně sem. Tak, tady budou vlastně ty casingy. Už to mám hezky předchystaný. Tak. Takže ty casingy vezmu. A vlastně první bude tady, čili jeden, druhý, třetí, dva, raz, dva, raz, dva. Vlastně se to naskládá stejným způsobem jak ta Blast Furnace, takže nic složitého. Takže tak. Tak, tady tohleto jsem položil blbě. Tak, normálně to jde vykopat, takže nemusíte mít strach. Tak, casingy máme hotový. Tak, a ještě tu Industrial Blast Furnace. A tu dáme sem. A vidíte, že heat capacity je 1700K, čili zvládneme, nebo zvládne mi vyrobit titanium, aluminium. Titanium, vidíte, že potřebuje 1500 a já mám 1700. Tak a teďka se musíme postarat o kabely. Takže musím si jít pro diamanty. Já jich udělám stack těch kabelů. Čili jo, možná jsem vám neříkal, ale byl jsem zase těžit, takže mám dalších pár kousků diamantů, čili 8. Ale budu potřebovat ještě 11, čili 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak. Co už to máme tady přepulverizovaný. Tak. Já potřebuji takhle to dát a takhle. Máme Electrum Dust. Ten dám vypálit. Udělej. Tak a já si mezi tím už začnu připravovat věci na query, čili QRI. To je vlastně věc, která nám bude sama těžit. Takže diamantový drill, dvě diamantové kolečka, takže pojďme vycraftit dvě diamantové kolečka. Tak. Potřebovat diamantový, ironový a zlatý, čili 7 koleček. Tak, cobblestone. Já tady nemám. Hnusný zvuk otvírání čestek. Diggers, jo, tady mám pár koblu. Teďka to upgradenu na Ironový. Iron mám tady. Vlastně tady všechen. Tak. Tak, teďka 4 upgradenu na zlatý. Všechny. Tak. Z 2. A dva upgradenu na diamantový. Tak. Tak.
No, jasně, mně chybí jeden diamant. Ale jak to? Jo. Ještě tři diamanty. Sedm, jo, mně chybí jeden diamant, ale to je jedno. Takže to ještě pak. To už mám to vysmeltěný. Jo. Takže, kde jsem to měl nachystaný? Tady. 10. Dám ty diža. 10. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, 64 kabelů. Já už jsem si to vlastně vykopal tady kolem dokola. Tady to mám jak kdyby udělanou díru, abych tady mohl procházet. Akorát tady nemám předchystanou díru, abych tady mohl procházet. Tak. Aha. Tak. Tady nemusím dávat světlo, že to není potřeba. Moment, moment. Jo, jsem dolů. Jsem dolů. Tak, tuto torčku urazím. Moment, já se ještě musím podívat. Max EU 128. Teďka, kdybych to tam do toho přivedl, no tak by mi to bouchlo. Což bych byl hrozně nerad. Takže, musím prostě udělat transformátor, který nám tu energii transformuje na menší EU, to už tady máme jak kdyby vyrobený. Uděláme to na 128 tady v tomto případě, takže transformer. MV transformer. Dva zlatý kabely a machine block. No, refinet. Jenom tři. 4, 5, 6, 7, 8. Ale já jich tady mám ještě víc, takže machine block. Tak, kabely. Guma. Takhle dva. Nám nestačí. Tak, MV transformer. A to bude vlastně. My potřebujeme z většího na menší, takže ho musíme správně otočit. Moment. Tak, z většího na menší, čili tři tečky jsou větší, takže tak. Jo. Kabely. Tak. Tak. Super, máme to vlastně připojeno. A nic nám nebouchlo, takže můžeme oslabovat.
No, takže já si vyrobím, budu potřebovat tak, query, drill, dvě titanium, to je jedno, čili tady mám těch 5 U metrů, tak, dát titanium dust a to šoupneme do té furnejsky a vlastně se nám to přepeče na titanium ignoty a to tady mezi tím něčím zakryju, ať nám to tady tak ne, to tak nemáme škaredé. Tak, už je to v půlce. No, já si ještě skočím pro jeden diamant. A zase bude celá zásoba pryč, co? A to je jedno, ty kabely stejně potřebuju. Nebudu tam dávat žádné šiterky, které budou mít ztráty, abych prostě zbytečně ztrácel EUčka. To já nemám zapotřebí a ve výsledku by se mi tam žádný EUčka nedostavili ani. Takže... Tak, už by to mělo být. Máme jeden titanium, ještě druhý. A co ještě bude potřeba? Advanced circuit. Dva advanced circuity. Takže ještě dva advanced circuity se budou muset udělat. No, já si na to takhle tak počkám. Nebudu tady stát, jak je líto. Já radši ten čas promarním v cestování tady. Tak, circuity. Kopr. Tak, raz, dva. Dvanáct. Redstone. A refined iron, ten mám tu. Tak, raz, dva. Teďka to upgradenu na Advanced. Tak. Skočím pro ten Titanium. Já si asi pak za kamerou, možná na kameře to udělám, takovouhle lahodu. Si pak ještě vycraftím jeden diamantový drill přímo na moji jakože potřebu. Na to, ale já ten první použiju vlastně do toho query, protože query je pro mě důležitější než nějaký kopátko. Tak, a jdeme to teda dokraftit, protože už máme vlastně veškeré věci. Tak, kde mám ty věci na to? Tady. Takže první ten drill. 3 dyža. Titanium. Sami myslím ten circuit, naopak. Tak, a máme diamantový drill. Když si ho vezmeme do ruky, tak vypadá takto nádherně. Ale já ho si nenechám takhle v ruce, já prostě takhle podle receptu udělám těžící mašinu. Tak, mám query. Tram-tradá. Tak, a teďka ještě musíme udělat nebo vyrobit dva motory asi. Elektrický samozřejmě, elektrikál. Tin tu nemám u sebe. Takže tin gíry. Musíme udělat, nemám ty, já tady mám styku, pár, já jsem jich předkraftil, tak jak debil moc. Takže raz, dva, raz, dva. Tady mi bude stačit takovýhle počet. Tak a teďka to upgradenu na ty nový. Tak.
Dvě skla. A ještě pistonek. A dřevo, dřevo. Tak. Dva pistonky. Tak, tohle to už nebudu potřebovat. Tak. Redstone, iron, ještě wood, dám dva pistony, tak a dva electrical engine a to. Tak, ale já zatím, no, prozatím si je nebudu dávat sem, ale dám si je sem, protože nemám vlastně. Jak bych to řekl? Dáme někde sem. Zatím prozatím jako takhle, tak provizorně. Tak. Moment. Takhle. Zapojíme kabel. Já si ještě musím v rychlosti skočit pro teleport pipeky, že to nebudu tady tahat těch 50 nebo 60 bloků kabelem. By byl úplně blbej. Použiju teleport pipeku přímo už ten signál. A už to vlastně doťukneme do konce. Aktivujeme query. Já do příštího dílu toho query nechám chvíli běžet, abyste viděli, jak to. A rovnou k tomu query dáme samozřejmě diamantovou čestu, kterou ještě vycraftíme, co jsem si tak uvědomil. Tak kde jsou? Tady. A je, já si něco poberu. No, nebudu nic brát, nebudu se zdržovat. Maximálně tohleto. A jdeme. Já už většinu mám skoro přesunutou, ale ještě to není úplně komplet, takže se budu snažit co nejdřív to, nebo prostě co nejrychleji to celý kompletně přesunout tam. Tím jetpackem je to fakt super. Tak, kdo jsme tady? Je to rychlejší ještě než po zemi, protože je to vzdušnou čarou a nemám tady žádné překážky, hlavně žádný jumpování, prostě nic. Tak ještě tady si to takhle vyletím. A hlavně, že už se mi tady nebugujou ty red power doplňky. Red power. Tak. Vyrobíme. To jako moc nemusím, že mi to takhle tady zůstává. Takže sklo mi zůstalo tady. Tak, jedno takhle. A jedno. Že by tu? Já. Já jsem to vlastně všechno rozmašíroval. Tím, tak, gold. Redstone. A vezmu jich jednu, druhou, třetí. Zatím jich nebudu více potřebovat. Jo, ještě dřevěnou. Dvě dřevěny. Kam jsem je dal? Tak. Tu. Tak. A ještě ty dřevěny teda. Tak a sem. Ty teleportky, já zase nemám u sebe redstone. Dobrý. Já to pak ještě přikravnu, se budu muset přikraftit pár těch kabelů. Tak, konduktivní pipa.
Teleportační. Tak. Tak, ono se to zase neto. Tak a sem nastavíme plus jedna, send only a public. Tak ještě v range. Tenhle ten. Tak a něčím to aktivujem. Kam jsem se to propadl, že by do pekla? Nevím, pak to proskoumám. Teď není čas, potřebuju to dodělat. Tak. Zase jsem si ho nevzal, asi ten redstone snad vezmu k sobě. Radši, ježíš, kde mám ty tyčky? Se omlouvám za aktuální lagy, já jsem si schválně nastavil, abych to viděl úplně stejně jako vy. Nebo ne úplně stejně, o něco přibližněji. A je to opravdu občas chvílemi nepříjemné. Tak, a už to valí. Tak, ještě si musíme vycraftit tři redstone torčky. Tak. Tak a nad to ještě dáme lapis a vzniknou nám takový landmark se to jmenuje a to nám vlastně umožní nastavit jak kdyby osu, nebo ne osu, ale oblast, kde má to query těžit a já to tady udělám v té vodě. Takže první bude tady. Tak a bude těžit po sem. Pak další sem, když tak dám. Tak. Moment, já si musím tady získat ty údaje. Protože tady se mi to bude blbě určovat, takže 252, 252, 252. Tak. Tak, už se nám to. Tak. Takhle tak na to klepneme, jak kdyby. A moment, že bych tam ještě musel dát třetí. Tak, nevím, nevím. Co se nám to... Tady je zase nějaká změna, ne? Moment. Takže já jsem zpátky a můžeme pokračovat v práci. Tak, ještě musíme přikraftit podle mě jednu tu landmarku, aby jsme vlastně určili tu osu toho query. Že to vlastně má první query na té jedné čtverce a ještě musíme vlastně vyrobit tu čestku. Takže musíme začít vlastně u té základní, takhle u té dřevěné. Tak, teďka iron. Iron gold. Jo, tady je gold. Zase na tím budu mizerně se zlatem. Já fakt budu muset ještě mimo to query občas jít na Branch Mine, protože ono to bude bídný. Jo, to musím vlastně obskládat celé, tak zlatá a diamantová, ta tu přesně nevím, jak se kraftí. No, moment.
Kde je? Tady. Jo, diamantová a sklo. Takže ještě dva dia. Tak už aby byly ten requestovací systém hotový. To už aby všechno bylo, že ano, takhle všechno být nemůže. Shard, já jsem bral nějaký shardy, ne? Safír, tak. Dva diamanty. Už to bude hotový, jestli toto. Tak. Vlastně naše první diamantová česta. Teďkam. Kde to máme? O, ale mě se to docela laguje. Jako mě to, když já si na to pak zvyknu, na ty lagy, a mě to až tak nevadí. Ale pro vás to nemusí být zrovna příznivé. Takže tady mám ty věci na to a doufám, že to dám dohromady. Aha, už mám vybitý query, ne, vybitý jetpack. Tak, tady mám zaznačený, kde to má být. Ta landmarka. Tak, a už se nám to tady vytyčilo. Tak, doufám, že se to tady... Jo, ono se to tady zobrazilo, ale... Moment, takže sem dám tu čestku. Vlastně na to, ono to bude do toho jezdit. Pokud to chci dát dál tu čestku, tak tam musím dát samozřejmě transport pipky na itemy. Ale to už jsme viděli při tým autokobl generátoru, co tam máme. Udělané to mám. A máme a nevím. Tak. Tady musím nastavit jedničku. Send and receive public. Tak a už se nám to vlastně staví to query. On ten stroj si sám postaví vlastně takovouhle bránu kolem dokola, jak kdyby takový stojaný. Já bych se vyjádřil přesně tak. Prostě to tady udělá takový, jak kdyby okraj o nějakého kvádru, no. A prostě no, tady se to jak kdyby vlisuje a pak to začne jak kdyby těžit tady sem do té čestky, do takovéhle obrovské čestky. A já si budu možná chodívat i vyklízet, protože ona by to všechno až úplně po bedrock neunesla. Vidíte, že takhle tak se tady staví a už se to propojuje. Že je docela dost té buildcrafty energie, takže má z čeho stavět. Tak já ještě počkám, jak se to tady dodělá. A to byl vlastně takový můj hlavní cíl, co nejdřív udělat to query, protože je to jeden z těžkých receptů. A už po tým query se budu snažit nějak věnovat té třídičce nebo něčemu. Tak a vidíte, už je to postavený. A už tady jezdí jak kdyby taková špička, která jezdí a odbourává tady ty předměty, co tady jsou. A vlastně tady je voda proto, že když někde bude dole láva, no tak se z toho stane obsidian a to query ten obsidian vytěží. A už se tak dívám, to query je teďka od jedna čtverky chytřejší, že ono už si vlastně dokáže zmapovat a i kde jsou ty bloky a nejezdí bez hlavy prostě tam zpátky po základní ose. A vidíte, že nám to tady nevypadává, že nám to tady padá ty itemy do té čestky. Tak. To bude z tohoto dílu všechno. A já doufám, že se vám to líbilo. Možná vám dám save, takže se když tak mrkněte, je to na kanále mojím vpravo, pokud by vás to zajímalo. Když se na mém kanále vpravo, tam jsou savey a i můj upravený modpack, aby tam fungovaly tyhle ty teleportační trubky. Takže si to musíte udělat podle obrázku, který tam je. Prostě uděláte to, jak to má Nargon, akorát nakonec přidáte jeden mod, který jsem vám tam přidal do toho a je to ke stažení.
Takže aby vám to vše takhle fungovalo, tak nenad potřebujete ten modpack upravený. A navíc mám ten modpack upravený, aby mi šlo vykraftit mass fabrikátor, nebo šel vykraftit mass fabrikátor, protože tam je nějaký nový mater fabrikátor. Nargon mi psal, jsem se ho na to ptal, psal mi, že to je něco, co přidává mod Gregtech. A je to vlastně fabrikátor, který funguje jenom pokud tam je ten scrap, nebo prostě čím se to krmí, aby to bylo rychlejší. A pokud tam není, tak nejede a navíc to žere mnohem víc EU. Takže to jsem nechtěl, to jsem si to trošku jakože zjednodušil. Tady vidíte, že chytře to query, jak kdyby tady vytěžuje a město tady střádá. Takže já to teda ukončím teď a my se uslyšíme, uvidíme u dalšího dílu. A to je teda všechno. Tak zdarec. Tak, kde to je? Tady.